Tak podařilo se nám 11 série na 2-12 zápasy, dneska solidní výkon. Jak hodnotíš to utkání? Tak nezačali jsme moc dobře, prohrávali jsme 1-0 a museli jsme si něco k tomu říct. Přivoz z naší strany nebyla vůbec dobrá ta první třetina a tak jsme si k tomu něco řekli a důležitý na začátku druhé třetiny ty góly slepený a to nám pomohlo. Bylo klíčové, že jste odskočili vlastně na rozdíl 2 gólů, že jsme dali na 3-1, zatímco třeba včera se to povedlo Třinci. Jo, tak kurt, to nám vždycky pomůže určitě tohle z toho, když vedete o 2 góly, trošku z toho sklidníte, než když je to o 1 a jsme za to rádi. Ty sám si dal krásný gól, se tam uvolnil, jak bys to popsal tu situaci, tam to bylo asi docela celkem nečekaný, že to tam vyplynulo ze hry. My jsme šli napadat a za mnou si najížděl hráč a já jsem viděl to co to vlastně, mi to vlastně teoreticky nahrál, že bude dávat nějakou žabku, tak jsem si na to počkal, ze štěstím jsem to sklepnul, ještě jsem se tam trošku s tím haproval a naštěstí jsem to skrotil a padlo to tam. My jsme se o tom bavili, dneska byla znovu skvělá atmosféra, přes 17 000 diváků, dneska to fakt bylo cítit hlavně na konci, užil jsi to, je tohle to pravý playoff? To je neskutečná, to je nepopsatelný zážitek tohle z toho a oni nás ženou dopředu a my musíme to odměnit. To playoff se mi hraje dobře, ale určitě dneska to vyšlo i bodově, za co jsem rád a oplatil jsem tu důvěru trenérům, a, protože mě posílali na přesilovky na ty věci a musíme v tom pokračovat. Jedeme teďka do Třince, asi hlavně s pokorou, ale zase se styčenou hlavou. Jasně, že jo, my si věříme a už jednou jsme tam vyhráli a budeme se snažit to tam urvat a dorazit sem s vírou.